Vojtěch Robáčikovi a Broučkovi. Máme za sebou třetí týden našej Cookino Show. Zpívali a tancovali jste s náma v Příbrami, v Českých Budějovicích, v Jihlavě, v Lokti a na Konopišti. Byla to naozaj skvělá atmosféra a poriadně jsme to s vámi užili. Děkujeme za úžasný týden s vámi. Ahoj! Ahoj! Ahoj!